My jsme si dali takový cíl, krom toho, že to mělo nějaký kondiční aspekt, v první řadě udržet nulu, jo? Protože je potřeba, aby to mužstvo si věřilo a aby jsme se naučili hrát ty zápasy s nulou a to se splnilo, byť si myslím, že můžeme mít výhrady k zejména k úvodním 15 minutám, kdybych řekl, že jsme do toho utkání nevstoupili dobře a Sparta tam byla lepší a měla tam několik nebezpečných závarů. Pak bych řekl, že jsme to utkání přetlačili na naši stranu, že jsme začali být lepší, aktivnější, vytvářeli jsme tam nebezpečné situace. To trvalo, řeknu, do té 65. 70. minuty a tam bych řekl, že zase těch 20 minut posledních zase až tak dobrých nebylo. Je to potřeba vidět, že to je soupeř, který ho soutěžníš, mladí hráči, kteří se ještě pořád ten profi fotbal učej. A takže bych z toho výsledku úplně nic zásadního nevyvozoval, ale vnímám, že je dobrá udržená nula a to, že se nikdo nezranil. Si myslím, že ukázal Evgeni nějaký potenciál toho, že je vidět, že tu pozici té šestky, která třeba si myslím, že to může být jeden z postů, který je potřeba posílit, tak tam ukázal, že se umí pohybovat v tom prostoru, umí vykrývat. Samozřejmě nástavba, že dal gól, ještě tady vlastně byla hlavička, po které byl i druhý gól. Je vidět, že to je zkušený hráč, tam si myslím, že bude hlavně otázka nějakého zdravotního stavu, hlavně jestli je schopný, jestli to jeho tělo je schopný vlastně absorbovat nějakou zátěž. A podle toho si myslím, že se rozhodne. Nejenom já jsem jí sledoval, protože jsme po ní brali soupeře, já si myslím, že Sparta B bylo jedno z nejlepších mužstev, co se týká herního nějakého způsobu a hry a vlastně toho, jak se prezentovali. Dneska bych řekl, že trošku to měli taky rozdělený a přece jenom byl vidět ten rozdíl, za mě prostě rozdíl mezi první a druhou ligou je velký a ono se to dneska si myslím jakoby ukázalo, ale byť je vidět, že tam je řada šikovných hráčů, kteří myslím, že se brzo třeba v první lize i třeba v nějakých jiných klubech objeví. Tak ta příprava je krátká, nevím, jestli se dá mluvit úplně o přípravě. Je vlastně na to necelých 14 dní, 3 týdny. Tím, že vlastně ty hráči měli krátkou pauzu 14 dní, tak samozřejmě tenhle týden byl zaměřený víc kondičně, byť to bylo na hřišti, byť většina věcí byla s míčem, ale ta taktika se jako moc nedělala a myslím si, že to třeba bylo vidět i dneska v těch úsecích zápasů. Některé ty sestavy byly takové, že některý hráči spolu hráli pro ně v životě, tak to vidět musí být nějaký vazby. Si myslím, že byly roztrhaný, ale nicméně ty hráči nějakou kvalitu mají a musí si s tím poradit, ale na tu otázku nějaký vlastně tady je to kondiční blok a bude ještě pokračovat určitě do odjezdu na soustředění. Já si myslím, že ne, že zase půjdeme na 2 jedenáctky a víceméně ty zápasy, tyhle dva budou sloužit k tomu, aby jsme viděli ty nový hráče a za druhý, aby to mělo nějaký vlastně kondiční aspekt pro to rozdělení té zátěže i kvůli zranění a myslím si, že taková ta taktické věci se budou pilovat hlavně na tom soustředění. Ano, tam to bylo z nějakých preventivních důvodů, aby se eliminovalo zranění. I vlastně Chramosta dneska vlastně nastoupil z tohohle důvodu, že jsme chtěli vlastně se vyvarovat toho, že aby nedošlo k nějakému zbytečnému zranění. Jo, tak myslím si, že to bylo i moudrý. A to je velký plus tohohle utkání, že se nikdo nezranil za mě.